to nejhezčí. Dami. Pojď, Dami, můj miláčku. Pojď. Rozjančíme je, jo, pejsky. Rozjančíme pejsky. Cože? Tam potom. Tam je to nejlepší lasiko, aspoň to nebude pršet, víš? Aha. Kluku! Jsi krásný, nevím. No ty jsi krasovec. No ty jsi krásný, nevím. Kdo se nám tady vyválil v bahně, no? No to mám teda radost. Ty bínko. Na? Řepičku chceš?